Tak já vás poprosím po poličku. Ano. Šipky dovnitř 12,6 metrů. Tak by to přestřelám. A druhý je šipky ven 19,6 a 19,2. To jsou se dívat, tam bylo 7 metrů rozdíl. No tak to tam může vidět od 7 do 200. Metro 30, já 360, zážitková jízda 92, například. Na jízdy se můžete podívat, že při té 60 tady bude poměrně klid, ale že dole se teda dělou rozstrašné věci a je dobře, že to normálně není vidět. Ještě taková zajímavost, která se týká technického vybavení vozidla EČS. Je to vozidlo vyrobené v 70. letech minulého století, nicméně konstrukčně vychází z vozidel z 30. let minulého století, je to na to vidět. Bohužel prostě je to tak, jak to je. A osvětlení pro storu pro cestující tady je realizováno pomocí těch krásných lampiček, ve kterých ale jsou Dámy a pánové, milé děti, vítejte na palubě historické třívozové soupravy metra typu EČS. V klidu se prosím posaďte a udělejte si své pohodlí. Vašimi dnešními průvodci během jízdy budou pánové z jednotky správy vozidel metro, pan Petr Havlíček a Lukáš Hampacher, kteří vám budou k dispozici po celou dobu jízdy a jsou připraveni na vaše dotazy. Než zahájíme zvláštní jízdu tohoto vlaku na trase C, pojďme se krátce seznámit s jeho minulostí. V roce 1967 rozhodla československá vláda o změně projektu zahájené výstavby podpovrchové tramvaje na technologii klasického metra. Pro zajištění vozového parku metra byl původně vybrán tuzemský výrobce ČKD Tatra Smíchov.
téměř v rekordním čase byl úspěšně vyvinut a představen prototyp vlastní dvouvozové rychlodrážní jednotky typu R1. Do provozu metra se R1 ale nikdy nedostala. Důvodem bylo čistě politické rozhodnutí o nákupu vozů ze Sovětského svazu. A tak se do pražského metra dostaly ruské vozy výrobní řady E, které už tehdy byly technicky zastaralé. Modifikace pro Prahu nesla označení EČS a první šestice vozů dorazila do Prahy v říjnu 1973. V prosinci téhož roku byly zahájeny zkušební jízdy na dokončovaném prvním úseku trasy C. 9. května 1974 třívozové vlakové soupravy EČS zahájily provoz této trasy. Poslední dodávku vozu EČS obdrželo pražské metro v roce 1976 a celkový počet těchto vozů pro Prahu byl 85. Provoz vozů EČS byl v rámci pražské MHD ukončen posledním pravidelným výkonem 29. června 1997. A teď už se blížíme k určenému místu, kde se strojvedoucí musí ohlásit vlakovému dispečerovi, který určí dispozice pro naší jízdu na trase C. Tak, relaci si poslechneme tady ve vysílačce, doufám, že to bude slyšet. Máme tady dvě zařízení. Tak já si jdu stupnout tam dozadu. Slyšíte relaci, která ovšem nebude úplně standardní, samozřejmě, že nejsme úplně standardní. Tohle je ohlašování vlastně strojvedoucího vlakovému dispečerovi, který se nás zavede na tráť. Co bylo hlášeno předtím, tak to vlakový dispečer oznamoval strojvedoucí na trase, že mimořádně rozsvícený tunel. Metro 300, dobré dopoledne, 392, souprava zážitkové turistiky, příjem. Jo, vítám, berete to tam příklad máte? Ano, příklad máme. Dobře, takže pojedete, jako nás se to byl přes vlaku 23 na Pražské povstání, tam po obratu jako nás se to byl 9, 124 háje a záju na Kačerovo do Defarevko nás se to byl 37, 135 a teda vše bez přepravy cestujících samozřejmě a interval 2 až 2,5 minut. Ano, 392 tomu rozumí, jenom dodám, že pojedeme s vyknutým okným zabezpečovačem. Máme to 300 tomu rozumí. Tak, slyšeli jste úplně standardní relaci, samozřejmě říkám, nejsme standardní vlak, nicméně podobným způsobem se hlásí každý výjíždějící depa vlakovému dispečeru a je to hlavně kvůli tomu, aby dostal strojvedoucí aktuální informace, která dostala potvrzení, že je všechno v pořádku. Případně, kdyby na trati byla nějaká mimořádka, tak aby byl spravený o nějakým jiným režimu jízdy, nebo že Mimořádku třeba tam může být nějaké dokuliště. Za malou chvíli se projedeme částí trasy C. Celá trasa C je dlouhá 22 km, má 20 stanic a jízdní doba ze stanice Letňany do stanice Háje trvá 38 minut.
Tak, nacházíme se na místě, kterému se říká na Vlaštovkách. Vysvětlím vám proč. Ať se to nezdá, tak jsme na mostě teď. Montáte, jako udělali to most. To oplechování, co vidíte dokola, to je opravdu oplechování a to tady dříve nebylo v 80. letech, když tady vlastně byla konečná, na tom místě, kde teď stojíme, tak se vlaky obracely. A bylo tady pouze takovýto klasický náštupištní zastřešení železniční, jak to znáte ze starých stanic, nevím, jestli to ještě dneska někde je, kterému se říkalo Vlaštovky. Když se trošku ohnete, podíváte se nahoru, jak vidíte konstrukci toho zastřešení, tak právě má tvar takových vlaštovčích křídel, takže na železnici všude se tomu říká Vlaštovky, takže proto se tady tomu říká na Vlaštovkách. Jak se na konci 80. let, na začátku prodloužila trať na jižní město, vznikly z těch dvou kolejí vedle vznikly traťové koleje, celý se to tady zaplechovalo, aby to vlastně bylo jako tunel, tak do té doby samozřejmě už to není tak výrazný. Nacházíme se na kolejích, které spojují stanici Kačerov s Depem a zároveň podle provozní potřeby slouží k obratu vlaků. Po levé krajní straně ještě můžete vidět traťovou kolej směr Háje, vpravo směr Letňany. Stanice Kačerov. Příští stanice Budějovická. Stanice Budějovická. Příští stanice Mládežnická. Vlevo ve směru jízdy můžete vidět slepý tunel, který je pozůstatkem po původně plánovaném větvení trasy C. V původních projektech byl plánován jako odbočení C ve směru Lhotka-Písnice. Od této úvahy se nakonec ustoupilo a odbočka nebyla realizována.
Stanice Mládežnická. Příští stanice Pražského povstání. Stanice Pražského povstání. Na tomto místě vlevo ve směru jízdy můžete vidět propojení první a druhé traťové koleje. Převážně se využívá při vzniku mimořádné události, kdy je v části trati zastaven provoz a stanice Pražského povstání je pak využitá jako dočasně konečná s potřebným obratem vlaků. Kdy se ale toto propojení stalo klíčovým pro provoz metra, bylo při ničivých povodních v roce 2002. Kolejovou spojku jste mohli teď vidět, tady si teď ještě projedeme, protože teď se přehodí řízení sem na vlevo. Na této chvíli, až do stanice Háje, bude náš vůz vlastně čelný a bude se odsud řídit. Kabina proto bude mnohem atraktivnější pro vás, takže určitě se tam ještě podívat, ale znovu apeluji, prosím pěkně, přidejte se tam naši případně. Já tady cítíme nepřekročitelný dělení původní kolejnice, ale už jsme v stanici a kolejíme stanici. Po pravé straně je odbočka na Bčku. Vylaný tak tudy, tímhle způsobem, jak jste jeli vy, tak bude to bude Stanice Pražského povstání. Po projetí stanice Pražského povstání můžete po pravé straně vidět odstavnou kolej, která slouží k deponování souprav. Příští stanice Mládežnická. To je jenom takový skutečný, takhle rozhloubí taková jeskyně. No a tam se neodstavuje souprav. A to píš. Jeskyně se to říká. A tam je ta spojka na tu Děčku. Jedeme do stanice Pankrác, tam pojedeme stanici Pankrác a bude tam vidět spojka na trasu D, toho moc neuvidíte, protože to je tam taky bylo vyjedno. Ale tady vidíte vpravo, jo, tady je výchylka.
Stanice Mládežnická. Za stanicí můžete vpravo ve směru jízdy vidět již zmíněné nerealizované odbočení trasy C směr Krč, Lhotka a Písnice, tentokrát pro druhou traťovou kolej. Příští stanice Budějovická. Zase máme jenom. Krásně vidíte, jak ten tunel, jak je to podjatý. Ono to vypadá, když jedete pořád hodně, ale ono to metro pořád hodně nejde. Ono jede pořád vlevo, vpravo, nahoru. Teď jedeme zrovna rovně. Dokonce i trošku polovice. Tady máme vesíčko před stanicí. Budějovická. Stanice Budějovická. Příští stanice Kačel. Teď na ten Kačelov je to taky takový zajímavý relief trasy, že jo? Prudký klesání. Tady jsou malá jízla. Tady krásně vidíte tamhle, buď se to klesá dolů do stanice Kačelov, že to světlo na konci tunelu za těma dvěma zelenýma, to už je stanice Kačelov. Že jo, že to vypadá strašně z kopce a představte si toho strojvedoucího, musí, když jede s lidma, tam musí zastavit. A musí se strefit, to musí, některý lidé mohli vystoupit, musí se trefit do postavit. No, to si představte 100 metrový vlak, 900, 900 lidí, Stanice Kačel. Nyní nás čeká jízda na druhém provozním úseku trasy C, který je dlouhý téměř 5,5 km a provoz na něm byl zahájen 7. listopadu 1980, tedy u příležitosti oslav Velké říjnové socialistické revoluce. Taktéž původní názvy stanic byly po letné době s ideologickým zabarvením. Příští stanice Primátora Vacka. Já už jsem si trefil stanici. Já jsem netřefil. Ale jste nevím, tam tak, tady vidíme atomový vrata na té pravé straně, tam to samý závěs. Tak puste další, zase se vystřídejte, ať se jdou podívat i další na tu jízdu, jo. Si puste, když tak další, tam ještě stojí ve frontě, pak se zase vrátíte. Pojďte se někomu. Stanice Primátora Vacka. Celý tento úsek byl vystavěn nejen jako dopravní systém metra, ale také jako ochranný. Všechny stanice jsou vybaveny tlakovými uzávěry a celý úsek se dá hermeticky uzavřít. Může tak ukrývané chránit před účinky zbraní hromadného ničení, tlakovou vlnou a radiací, nebo při havárii jaderné elektrárny, ale také při chemickém zamoření. Příští stanice Budovatel.
vypadly z cesty stanice. Stanice budovatelů. Srdcem OSM, tedy ochranného systému metra, je autonomní technické centrum, které bylo vybudováno právě zde za stanicí Chodov a pod kterým za okamžik pojedeme. V případě aktivování OSM by právě toto centrum dodávalo čerstvý nekontaminovaný vzduch, vodu a energii po dobu nejméně 72 hodin. Je vybaveno filtračními soustavami, akumulátorovnami, řídícími jednotkami, sklady zdravotnického materiálu, chemických prostředků a dalšími technologiemi. Příští stanice Družby. Já si myslím, že třeba povinná nás nebo už je nevíc Stanice Družby. Příští stanice Kosmonautů. No to jsou starý názvy. Kosmonautů. Konečná stanice. Prosíme vystupte. Stavba tohoto úseku byla zahájena v roce 1975 a v roce 1978 se uskutečnil první let československého kosmonauta Vladimíra Remka do vesmíru. Na paměť tohoto úspěchu československé kosmonautiky byly kromě názvu stanice instalovány na stěně za koljištěm mozaiky z vypuklých čoček z eloxovaného hliníku zlaté barvy asociující vesmírné rakety na odpalovacích rampách. Na uliční úrovni u autobusového terminálu se dodnes zachovalo sousoší kosmonautů Vladimíra Remka a Alexeje Alexandroviče Gubareva.
Nacházíme se na stanovišti provozního ošetření známé jako SPO. Sovětské soupravy typu EČS a 8171 musely být po každých 8 až 12 hodinách provozu zkontrolovány nejnižším stupněm opravy, nazvané jako provozní ošetření. Od klasických obratových stanic se SPOčko liší zázemím pro servisní techniky, vlakové čety, dozorčího SPO a servisními kanály, které umožňují přístup k podvozkům a zařízením umístěných na spodní části vozidel. Na soupravách M1 se tyto prohlídky neprovádí a zázemí nyní využívají převážně vlakové čety. A tady kanál servisní bohužel nevidíme, protože nám tam stojí ta jednička, oběh 9. Musíte nám věřit, když jste byli v kabině, když jsme sem zajížděli, tak jste ten kanál viděli. S koncem provozu sovětských souprav, což tady na C bylo v roce 2003, tak došlo ke zrušení těch SPOček, že od té doby už se to neprovozuje. A jenom zajímavé srovnání, jak jsme se bavili na hale, základní revizní stupeň u soupravy M1 je ta M1 po zhruba měsíci, tak tady bylo to základní provozní ošetření každých 8 až 12 hodin. Vidíte ten obrovský rozdíl, který nastal v tom systému údržby nasazení nových provozů. Tak se zrovna tenhle jeden konkrétní kousek. Rukava Hlava. Máme na to samozřejmě 10 kilometrický doby, protože když jsme se pošli těch časových, které byly zelených časových doby, ale že to nejezdí, tak můžeme dodržovat. Třeba jedeme na kilometry a samozřejmě ale vlastně není už to rozsahuje. Příští stanice Kosmonautů. Jako je, ale většinou nejsou tak jako protože dělá se jakkoliv P2 a dělají se některé věci, které se v P2 nedělaly, naopak některé věci, které se v P2 dělají do toho, ale zase nemají takže je to takový jako tohle. Každý rok to má vlastně jako historický ještě mám do svůj Kosmonautů. Příští stanice Družby. Plánujeme to dělat ještě dlouho. My se nám to vlastně nebudou na příští. To je zlatý a moc děkuji. Děkuji, že máte zájem. Samozřejmě to přijde vlastně. Stanice Družby. Součástí ochranného systému jsou v tunelu hygienické buňky s umyvadly a záchody tureckého typu. V technickém zázemí stanic jsou místnosti určené jako sklady potravin, ošetřovny, izolace nemocných. Při aktivaci ochranného systému je určen i počet profesí, které musí být povolány. Zámečníci, lékaři, technici a další. V úseku odstavené vlakové soupravy by sloužily jako improvizované operační sály. Příští stanice Budějovice.
stanice Budějovatel. Příští stanice Primátora Vacka. Stanice Primátora Vacka. Z hlediska ochranného systému jsou rozptyly určeny jako stanice dodatečného vstupu. Zde lze díky soustavě přechodových a dekontaminačních komor umožnit vstup do již hermeticky uzavřeného systému. Příští stanice Kačerov. Stanice Kačerov. Záleží, jak to natočit, jak má živej, který má
No a po nás furt svítí. Jo. Oni to zasnou, to se vypíná ručně. Někdo svítí a zasnou. Cesta do nebe. Tady ty jsou právě vždycky večer zajíždějí ráno. Někteří zajíždějí, někteří zůstávají na trase, aby se ráno zahajoval provoz všude stejně. Mělo to depa by se vždycky nejvyšší. Tak. Sice na příjmu a véto zpátky na 38 bod. No, máme dost vzduchu, tak se vypnu. No, zase už máme postavenou jízdní cestu, trošku jiná. To pojede přes noc. Ale ty jsou právě matrace, jen tak se nevidí. Ty jsou právě matrace, jen tak nevidí. Je buď takovýhle příležitosti, kdy respektive nebo vyřídí. Kdy budete na výročí? Jak 9. května. No to jo, to výročí bude, ale kdo tam bude dělat? Ani nevím, kde to bude jezdit. Na Kačeru, nějak Kačerová žena Jo, nádraží. dávalo by to smysl, ČTC. Minulý rok jsem šel 9. května na Kačerov a nepřijelo nic a čekal jsem tam hodinu. Ale v 9 hodin 19 minut. Tam jsem byl, no. Nic se přijelo. Byl jsem pěkně zklamaný. Ale tam. Tento rok tam pojedu znovu. Jestli tam nepřijede nic, tak... Záleží, jak mají ten jízdní řád nastavený. No, úplně blbo. Úplně blbo. A teď jestli budeme pak moci dofotit ten dnes? Jo. Vlastně mi tam zajde, oni nás posunou vedle toho přepusu, tam bude to. Můžeme si pak dofotit tu novou čtvrtčku soupravu? Tak prosím pěkně, vracíme se zpátky na Metr je hrozně zabezpečné. Počíná umyvadla, Petře, jo? Všechny umyvadla. Jo. Co to znamená? To máme zastavit. Určitě jde s náma umyvadla. Jo, tam ty umyvadla. Tamhle vlevo. Vidím. Máme profesionální ještě jednou prosím po výstupu postavení vystoupíme z vlaku. ještě by to chtělo pomocníka profesionálního, že by si tam nemůžeme do té haly zajet jen tak, jako se nám líbí. Nás zase vytlačí ven, když si vystoupíte, budete se koukat na ten autobus, teď jak to z nás vytlačí ven k tomu autobusu, na tady někde tam jak ten vlak jde kolem vás. Asi to lepší. A rychlo brzda je tam dole? Tamhle? Ne, to se musím moc zvodnout. Tamhle to, jak dal teďko na volbu puš, to je rychlo brzda. No to je převodovaný do toho dole. Jo? Ale jinak rychlo brzda je to. Ano, to je rychlo brzda, si pamatuju. Pracovníci asi. Pomůžeme jet do haly. Ten nám dá vlastně. No, má přiblížit na věc. A bude dávat dál. Můžeme si podívat tu EČS? Vracíme se zpět na 38. kolej depa Kačerov, kde se naše cesta za nevšedním poznáním zákulisí pražského metra pozvolna chýlí ke konci. Závěrem doufáme, že se vám putování pražským podzemím líbilo a těšíme se opět někdy na shledanou. Konečná stanice, prosíme vystupte. Jak je ta plechovka? Jak
Jak je ta flaška? My teda ztratíme, takže si to naučíme. Tak. Můžou do kabiny se kouknout otáčně nebo ne? Teď se bude hned posun. A nechejme je na posunovači. Takže můžou. A vůbec živýho mě odsaď nedostane. A i karanovní